spolehlivý pojišťovací úředník Nováku, nechtěl byste toho teď nechat? Žije jen pro svou práci. Nejlepší je dělat si svý, to je chyba. Ale jednoho dne je nucen nastoupit do továrny. Ať si pracují, ty jsi jednou nemocný člověk, tak si toho nevšímej. Pan Novák. Ve středu ve 20 hodin na CS Filmu.